čaute, lidi, tady je Michal, vítám vás u této sedmé informace. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it, because they would never understand. Vlastně, já jsem teďka byl minulý pátek na pohovoru v Jablonci nad Nisou, takže... Tak čaute, lidi, tady je Michal, vítám vás u této sedmé informačky a bude to informačka o tom, že teďka přesně nevím, jak budou videa, protože se minulý pátek, což znamená prvního vlastně před týdnem, dneska je 8. září, no tak prvního jsem byl na pohovoru v Jablonci nad Nisou a dostal jsem práci, že se tam budu stěhovat, jelikož Jablonec je ode mě nějakých 80 km, vlastně přes 80, takže se tam budu stěhovat, takže... Nevím přesně, jak tam budu mít, jak budu vydávat videa, jako pokud bude možnost, tak se pokusím samozřejmě vydávat, takže, ale nemůžu to ještě slíbit, že pořádně nevím, jak to tam bude, vlastně nastupu tam příští středu, což znamená, kolikrát je příští středu je 13. září, takže to tam vlastně nastupu, no, takže ani tuto neděli nebudu dávat rozpis a, no, uvidím, jak to bude vypadat, protože pořádně nevím, jak to tam bude, vlastně mám tam služební byt, ale budu se tam muset ještě pořádně zařídit a to asi chvilku potrvá, takže pravděpodobně příští týden nebudou žádný videa a ten další ještě uvidím, to už by třeba něco vyjít mohlo, ale to se ještě nejsem jistý, mám nějaký videa zatím předtočený, aktuálně mám předtočený, když se tady mrknu na YouTube, tak aktuálně mám předtočeno. Aktuálně mám tam točeno 6 videí, takže nějakou zásobu mám, ale uvidím ještě, říkám, nevím, jak to tam pořádně bude s tím internetem a to, uvidím ještě, to se všechno dozvím v úterý, takže když tak v úterý dám na Facebook nějakou zprávu a tam napíšu, jak to tam bude vypadat, tak jo, no. Ještě, co tam zase dělá? Jak si zjistíte za mnou nějaký šustění nebo chrastění, tak to tady zase králík něco dělá, dáme. Víte ho tam? Vlastně tam něco zkouší. Nevím, co tam dělá. No, tak jo. Čili já tady děkuji, že jste se na tu informačku podívali. Doufám, že se moc nezobítili. Tak teďka nějakou chvíli nebudou videa, nějakých pár dní. Tak jo. No a vlastně někdy u dalšího videa snad co nejdřív zatím. Ahoj.